Oktagon hledá nové talenty a přináší první MMA show, kde rozhoduješ ty. 2 týmy, Česko versus Slovensko. 2 kapitáni, Mikýř versus Exploited. Jediný víťaz, šialená stávka. 2 milióny korun. Divoké karty, které mění hru. Zápasy, které můžeš ovlivnit. Len tí najlepší získajú zmluvu s Oktagonom. Začína úplne nová éra. Tips Sport Cage Game. Klikajte v hre. Poďme na to. Čo ti je? Johnny sa do toho oprel. Mne naozaj, že stísalo riť. Jdeme na to a jdeme se podívat. Není vchod tamhle. Tak zo pár videí som pozrela, ale asi nie je moc dobré. Mamma mia! Čas se krátí a musíme si pospíšit. Vítajte v Oktagon Gyme. Toto je to miesto, kde vošli mnohí mladí bojovníci a vyšli ako veľké hviezdy Oktagonu. Máme tu poprvýkrát celé týmy. Tým Mikýř a tým Explo. Česko versus Slovensko. Páni, ako ste spokojní so svojím týmom, keď teraz pozeráte na svojich zvedencov? Jsme měli tréninkový kemp, kde jsme se seznámili, jsme extrémně spokojení, šlope to, rozumíme si, je to prdel a myslím si, že to všechny baví. A čo vidíš, keď pozeráš na tým svojich súperov? Zlomený lidi, ale já vždycky, když se kouknu na Slováky, jak to vidím, no, tohleto, ale ne, třeba překvapí, ale už jenom můžou překvapit, no. To je hezký, když to takhle vidíš za každým, takže poďme dál. Explo, máš tu pred sebou svoj tým. Aký máš pre nich ty odkaz predtým, než začne kemp? Hlavne, aby sa nezranili, lebo už sa nevedia dočkať, kedy tam nabehnú. Poďme si predstaviť fight card, teda jednotlivých bojovníkov, kto s kým pôjde. Za tým Slovensko Bernadette Ďuranová a za tým Česko Jana Lamačová. Michal Kuzma a za Česko tým Mikýř Marcel Máša. Za tým Explo Michal Maruškin a proti nemu Dominik Schreier. Jan Švagerko a za Česko, za Mikýře je to Nick Stamidis. A posledný zápas, ktorý si predstavíme, je za Slovensko a za tým Explo Lukáš Fedleza a za český tým Mikýř Petr Dvořáček. Máte za sebou staredowny, naši bojovníci. Jak to na vás pôsobilo? Lukáš? Som taký potešený z toho, že konečne vidím tvár a meno svojho súpera. V očích svého soupeře jsem viděl strach a cítím to z něj. Vím, že se bude chtít mlátit, ale vítěz zbyde jen jeden. Čo odkážeš svojej súperke? Aby sa dobre pripravila, lebo ja sa pripravím dobre a dúfam, že ukážeme divákom, že ženské zápasy sú dokážu byť takisto atraktívne ako tie chlapské. Myslím si, že předvedeme dobrý zápas a chtěla bych říct, že máš hezký oči. To je voda. Hezký očičkový. Děkuji. Musím celkom povedať, že ma prekvapilo, Miloš, že povedal, že mám pekné oči, akože vedela som, že niečo v nich mám, ale videla som v očiach jej to, čo vidím vždy oproti sebe, že mi to nedá zadarmo. Nejvíc mě zaujal staredown Nika a jeho soupeře, který byl tak o hlavu vyšší než on sám. Postavil som sa oproti nemu, skôr sa mi aj vyhýbal pohľadom, miestami polku staredownu pozeral niekde úplne mimo.
Každý jeden z nás už si nějakýma zápasama prošel, všichni jsme zkušení a jdeme to tady prodat. Kto bude mať nakoniec piercing Hello Kitty v pupku, to sa dozvieme 24.6. Teraz nás čaká kemp, poďme na to. My máme ešte jednu vecičku, my sme počuli, aké je to v českom týme ťažké, že sa uťahujú opasky, že sa šetrí, že sa škrtajú budžety a napriek tomu, že na Slovensku máme konsolidáciu, rozhodli sme sa časť budžetu venovať aj našim českým bratom a pripravili sme im také balíčky. Balíčky UNICEF proste. Ďakujeme. To je pre teba. Ty máš špeciálny. Šéfe, nech sa páči. Ďakujem. Nech sa vám páči, chlapi. Páči sa? Ďakujem. Chlapi, nech sa vám páči. Páči sa, páni. Fuj, však je to močka tady tohle. To ani není pivo. Je to močka tady. To si zvyknutý. Sakra. Plzničku jsi mě měl donést, ne takovou močku. To je frajer, to je frajer. To je boss. To je frajer. My sme im to dali akože jak takú srandičku, že to je také české. Diga, oni to dostali a normálne oni si ďakujeme, že to bolo od vás veľmi milé. První vtipná věc, takže jim gratuluju, jo, bylo to vtipný. Dal jsem si to pivko, teda bylo teplý, chcánky, bylo mě jich pak líto, jakože to tady se takhle pije. Vítajte, dnes prvý raz spolu na žinienkách, prvý trénink. Netreba sa pojašiť, treba sa predviesť. Chceme si vás odsledovať, ale nechceme, aby ste sa zranili. Bude to prvý raz, čo sa tu spoločne všetci uvidíme a Robo má pre vás prípravný tréning. Chcem, aby jedna dvojica pasovala, alebo respektíve dvojica na nás je 5, tak jeden do toho bude tieňovať. A budeme si to meniť, lenže budú mať jednotlivé zadania, ako keby tie rozcvičky. Prvé by som chcel iba veľmi jednoduchú pasovačku, že budú iba dvaja veľmi zľahké iba pasovať. Nič viac, len pasujú. Dobre, vymenia výťaňu trošku. A predstav si, pomaly začal zápas. Nevieš, čo od toho súpera čaká, takže som ostražitý, ruky mám hore. Bol som tak úprimne, naozaj, že milo prekvapený, že boli takí veľmi pokorní, úctiví a hlavne pracovití. Dobre, prejdem do tieňovania a už pomaly sa začnem ja presadzovať. Už mám toho súpera párkrát nachytaného a môžem byť viacej do ňoho a už niektoré prvky môžu byť trošku také dynamickejšie. Toto je náš káder, toto je náš tým, toto sú naši žrebci, ale ten pravý boj, tá pravá príprava, ten tvrdý tréning je ešte stále pred nami. Našťastie máme Roba, ktorý sa toho zhostil teda oduševne, nie? Áno, presne takto. A takto cca budú aj vyzerať tie sparingy. Tak toto bude tá intenzita, dobre? Sparingov. Perfektné. Máme ešte minúta. Ak to chcete vzdať, spomeňte si, prečo ste začali. Luky bude viacej dominantný v postoji, že to je jasné, že boxer aj sa v tom cíti komfortne. So slovenským Kozmom sa mi dobre išlo dneska. Kuzma sa volá. Tak s tým som mal také dobré kolečka. Páčilo sa mi. To on je taký mobilný, všetko vie spraviť. Viem, kde mám nejaké medzery. Myslím, že dneska ten sparring nebol ani tak o tom, že aby sme sa išli súperiť spolu, tak jak aj Robo na začiatku povedal, že to je celé len tak, aby sme ukázali, čo vieme, čo nám ide. Čas, chlapi, perfektné kolo. Perfektné. Dobrá práca. Berna má podľa mňa strašne dobrú prednú, aj dobre reaguje na prednú, že dobre sklepáva súperovú prednú a tvrdý má low kick, že ona naženuje podľa mňa všetko dobre kontruje tým low kickom, že na tom budeme stavať. Prišla som sa s tým, že sa spoznám viacej s chalanmi z mojho tímu a zatiaľ to je úplne že super. Aj na tréningu sme si podľa nás sadli, takisto som mala očakávania trošku nejaké, že ako Robo povedie tréning, že viem, že nad tým MMA-kom rozmýšľa trošku inak ako ostatní, že naozaj sa do toho vciťuje. Myslím si, že Mišo bude na tej zemi dobrý, že je z grepplerského klubu. Že nechcem povedať, že je zlý v postoji, to vôbec, to by som si nedovolil, ale že necíti sa tak komfortne, keď je len samostatný ten postoj. Keď som spároval v klietke, by som sám seba ohodnotil, že je super, lebo sme museli dávať pozor aj na tú silu, intenzitu. Na to Robo apeloval, aby sme vôbec nešli silno. Sám rád pracujem s tou slabšou silou a menšou intenzitou a snažím sa viacej tak hrať. Perfektný low kick kopeš, Berna. Máš dobrý low kick a dobrú máš prednú. Perfektné, to som chcel povedať, Miši, že teba určite budem chcieť vidieť aj na tej zemi. Preto hovorím, že môže ísť na Jančiho všetko, lebo on strašne dobre reaguje. Bomba. Fecka.
Obidvaja krásna práca. Na to, že je o 10 kg ťažší odo mňa, tak som sa cítil byť dobrý, rýchly. Aj ma samozrejme hodil, ale hneď som sa postavil a vedel som mu na to dobre kontrolovať, čiže ja som bol s tým spokojný a milo prekvapený zo seba. Keby ja za seba vám poviem, čo sa mi na každom, že ľubí, nelúbi, že ľubí sa mi, Myši, máš perfektný singlek, že to vidím, že to je tvoja vec, aj si veľmi dobrý na tej zemi, aj pohyblivý na tú 8-4, to bude perfektné. Vojtiško, ty si perfektný, podľa mňa komplexný, veľmi borec, že aj na zemi v postoji, že vidno, že si vyzapasený, podľa mňa, že to množstvo zápasov, že strašne si skúsený, dobre reaguješ v postoji na zemi. Ty, Berna, podľa mňa, že ty máš veľmi dobré základy, že prednú a zadný low kick. Ja si myslím, že tá baba, keď nebude, keby vedieť s týmto si nejak poradiť alebo strávať sa na zem, že ty môžeš nome vyhrať na low kick, podľa mňa. Ty, Janči, podobné jak Vojtiško, že mi prídeš komplexný a ty si viac taký hravý typ, možno niekedy v postoji by som bol taký viacej pevnejší, sa mi ľúbi, že vieš stavať, ale že aj vieš že zagreplovať. Ty, Luky, perfektné, že tvrdý máš ten box, sa mi to veľmi ľúbi, že jediné, čo mám, že dosť vysoko stojíš, ale prídeš mi v tom komfortný. A hlavne mne sa páčila najviac ty, Berna, lebo si sa bila so 4 mužmi a nebolo vidieť, že by si nejakým spôsobom sa bála alebo čokoľvek, čiže ja som chcel oceniť toto hlavne. Ďakujem. Takže za nás super. Paráda. Ďakujeme. Aj my. Verím tomu, že aj oni nasali tú atmosféru a môže to pre ich kariéru podľa mňa akože znamenať dobrý odrazový mostík, čo sa týka motivácie, že minimálne pochopili akože veľkosť toho oktagonu. Tak ahoj bojovníci, vítám vás tady s Mikýřem, který tady zatím ještě nevím proč. Tak jsme si vás vybrali do našeho týmu a budete hájit čest České republiky. Já si myslím, že jsme udělali dobrou práci a vybrali jsme to nejlepší, co tam máme, ty největší mladý talenty. A teď to je jenom ukázat. A dneska si dáme takový první trénink, poznáme se trošku, projedeme si tady společný kemp, uvidíme, na čem je třeba zamakat, co zlepšit, ale myslím si, že se natolik dobří, že ty Slováky prostě přejedem. Nakonec díky tomu, že jsem trošičku ušetřil za Andreje, za jeho coaching, prostě má velký srdce, tak mi to dovoluje dopravovat se na tréninky trošičku jiným způsobem. Počkejte na mě, týme, no. Jsem tam za chvilku. Tak pokud to nechal celý na mě, tak potěš Pán Bůh tady s těma mýma zvířátkama, nebo našima zvířátkama, je tady je uhlídat, tyjo. To nebude lehký úkol. Tak jo, děcka, rozjíbeme se trošku, nejjednodušší rozcvička. Máš babu. Domeček neplatí, já jsem v domečku, to neplatí. Trošku jsme se zasmáli, spotili, chacha a pak nastala tvrdá práce. Začneme první věci, první technikou, což si myslím, že bude takový gro, je buď prosadit si svůj postoj, nebo odolat tomu postoji a brát to na zem. Začneme první věc a to je vnutit soupeři ten svůj stand-up. Když vidím, že prostě ho nakrmím v tom postoji, věřím si na ten postoj, tak prostě potom půjdu jako dravec. Vlastně jsme tady domluvili i Janče sparring partnerku, protože kluci sparinga mají, ale prostě toho hočičí MMA je úplně jiný. Pojď Jani, pohyb. Brada dolů do stranu. Tak. Zkus ho víc vycukat, vycukej. Tak, to je, ano. Super, to je ono. Stačí do klinče zatím, ano. Já jel s Peťou Dvořáčkem, který ukazoval skvělé kombinace. Točili jsme se na sobě různě, aby to dávalo smysl, aby to bylo rychle. Chci to trošku rychlejší, je to celkem pomalý, jo? Ano, teď, borci, krása, tak. Pojďte. Náš tým je perfektně složený. Myslím si, že každý z nás je určitou osobností, každý jsme jiný a to si myslím, že v celku dělá ten tým o to víc silnější. Vidím vlastně spousta mladých, nadějných lidí, kteří už jsou hodně zkušení. Myslím si, že máme hodně velkou naději všechno vyhrát. Dneska jsem přišla s tím, že vlastně začíná asi nějaká nová etapa mýho života. Je to hodně velká příležitost pro mě. Dobrý, super práce dneska, na začátek si myslím dobrý.
každý vlastně máte tu silnou stránku, nebudeme tady nic překopávat. Tady jsme od toho jenom, aby jsme tu laťku možná nastavili trošku výš, ale v tom, v čem jste silní, tak chci vidět i v tom zápase. A já nevím jak u vás, ale jak jsem tady a prostě ten gym Octagon a už si představuji, jak bude ten gala večer, tak už na mě dýchlo, jako cítím, že o něco jde a jde sakra o hodně. Teď ještě trošku potrénujeme a přineseme ten titul T-Sport Cage Games do České republiky, kam patří. Yes. Spartané! A vaše povolání? Pocit je to určitě úžasný, když prostě se ten tým jako sevře a můžeme si společně zakřičet a cítíme jako tu energii, že prostě jdeme do boje a že to chceme vyhrát. Prichádza ma veľká chvíľa, pripravil som si pre vás totižto prezentáciu, ktorá vás síce neposunie ako fighterov, ale možno vás posunie ako ľudí. Je to Peter Althoff a jeho krátky návod, ako z fightera zrobiť aj influencera. A toto je TARDIS, je to stroj času. Potrebovali by sme sa vrátiť do roku 2014 a začať natáčať Minecraftové videá s vami. To je zaručená taktika, jak sa dostať k publiku. Mne to vyšlo, s vami to bude náročnejšie. A pokiaľ si hovoríte, že nie, my sme fighteri, my nepotrebujeme robiť socky, bohužiaľ v Cage Game rozhodujú ľudia, musíte si ich vedieť získať. A fighting je z veľkej časti aj showbiznis. Potrebujete, aby tie vaše storíčka, tie vaše videjka, tie vaše fotky reagovali s nimi ľudia s týmito tlačítkami. Ktoré dve sú najdôležitejšie? Komentáre. Poslanie. No, poslanie a? Like. Nie. Tie uloženia. Poslanie a uloženia. Môj 3S had. Sú to prvé písmená tých vecí, čo by ste mali robiť, alebo sa v nich minimálne nájsť. Prvé S, srandy. Tu som mojich najobľúbenejších zábavných fighterov vybral. Pokiaľ sa vám nechce robiť vtípky a humor, je tu druhá kategória a to sú skilly. Tam som vybral Ryana Halla a to je Wonderkid. To sú pre mňa ľudia, ktorí akože vedia niečo odovzdať. Ten obsah vie byť edukačný a to je zase niečo, čo si chceš uložiť alebo poslať, hej? A to tretie je autenticita. Už som nevedel, ako to pomenovať na S, ale je to taká schopnosť vyžarovať zo seba, alebo že tá osobnosť vás preteká na vonok. A toto je vec, ktorú začnem aplikovať asi, že hneď. Či už v Sterdamne, hoci kde inde, nemusíš sa na sebe pretvarovať a bude ti lepšie, keď budeš svojský a budeš taký ľudský. Explová rada, ktorú som si zapamätal, že nič netreba tesiliť a ide o to byť hlavne autentický. Predám sa tým divákom, zaujímam tých divákov, či už nástupom, tak tým výkonom. Často si ulietávame na tom, že aby sme zneli dobre, aby sme boli chrumkaví, aby sa to páčilo tým ľuďom, ktorým sa chceme zapáčiť. A tá preska mala byť o tom, že byť trochu viac sám sebou. Ty si hovoril, že robíš na stavbe, alebo že takéto práce. Ja by som tam full došiel, nastúpen, že jak staviteľ Bob. Kámo, to bolo, vieš, jak vtipné. Áno, ale strhnúť by som to mohol zase aj tak. by si to mohol seba. Ty si rozmýšľal nad niečím? Ja som rozmýšľal akože iba nad výberom pesničky, ale keď tu počujem tento neobmedzený budget, tak už aj ten teleport, aj jetpack, ako... To proste musíme že predimenzovať. Že ľudia chcú show a my im ho vieme doručiť. Si myslím, že to už všetci začali brať tak vážne. Mali by sme ukázať čo najlepšie, čo je v nás. Môžeme ísť na to, ne? Jak to je s tými koňmi? Horses don't stop, they keep going. Poďme spraviť show. Hele, jak se tam jeli prostě to uhlování, ty levely, trošku víc pracujte na těch... Sorry, ty vole. No prosím vás, dobrý den, kolik je hodin, kámo? Sorry, už jsem vyrážel vole na autobus, vidím prostě babička stará na přechodě, víš co říkám, paní, v pohodě, úplně v pohodě, tak jsem... Že jsem má naset na letadlo a... Přiletěl jsem letadlem do Šamorína. Spraj, jo, to ti věř. Hele, hlavně, že jsi tady, ty blbosti si ne, hlavně, že jsi tady, kámo. Jsme rádi, že jsi tady. Zjistil jsem, jak efektivní to je, asi teďka prostě budu muset lítat tím letadlem na nějaký jako kratší cesty, prostě, nevím, Holešovice, Prosek. OK, soupeře jsme viděli, trošku jsme je špehovali i s Mikýřem. Musíme se domluvit na nějaký taktice, u každého to trošku proberem. Niko, co máš třeba ty? Hele, moje taktika bude pull note guard a ze spoda crab right a vzít inverted bicep slicer. Já řecky nerozumím, ale dejme tomu, že to bylo celkem v pohodě. Marceli? Tak já bych to určitě chtěl držet co nejvíc v postoji, protože poslední dobou jsem začínal docela věřit.
přední hák, zadní direkt a za to schovaný zadní high kick. Já otočku jak Chuck Norris a z toho flying armbar. A Konečně něco zajímavého. Ty, Peťo? Tak já žádnou taktiku nemám, já tam nastupím tak, jak vždycky, prostě urvu to tam a vyhraju za každou cenu. Já jsem přemýšlela o trojitým backflipu na ksicht a uvidím, no, jak to dopadneš, tak možná ji zkusím nějak na záda. Na její ksicht nebo na svůj ksicht? Ale asi nejde na její a zkusím netrefit rozhodčího, no. Chtěl jsem slyšet ten názor, co chcou ty naši bojovníci dělat. Nechci jim do hlavy vkládat nějakou svoji taktiku a překopovat jejich styl, jelikož mají svoje trenéry doma ve svých domovských gymech. Ale já mám dobrou zprávu, že ty zápasy, strategie nějakou do zápasů nemusíme moc řešit, protože linie nikdy nelžou. Když to vezmeme od Nika, linie nikdy nelžou. Mikýř udělal takovou elektronickou tušku, kde srovnával linie těch zápasníků a tam šlo vidět, že Slováci byli taky v křeči, prostě sklonění, naši stáli rovně, věřili si. Pro Nika vyhraný zápas. Pepra Vítko. A když se vezmeme Marcel, linie nikdy nelžou, Marcel vyhrává zápas. Jana, vyhraný zápas. Jestli ty fightři prostě vytvoří show, která opravdu bude stát za to, jestli ty zápasy budou prostě extrémní, že do toho vloží srdce, že se tam budou mlátit jak titáni, tak jako ten piercing si dám klidně taky, na jejich počest prostě. Plus teda musíme vyřešit nástupovky. Už jsme se o tom bavili jakoby na kempu. Podle mě, já jsem si jistý jakoby tvojí nástupovkou. Král Baldwin. Slyším tu písničku, vidím prostě pokynutí hlavy, vidím tu masku, cítím tu auru. U tebe jsme si jistý taky. Spartan prostě s holkama. No a s Janou jsme zatím navrhovali, jakoby, že my budeme mít roubíky s Andrejem a budeme z většiny nahý a ty nás jakoby poneseš prostě na vodítku. Vím, Ale že jsme to není proto, že nás to zrušuje. Jakože, no, vím, že jsme ti to hodně podsouvali, tohle, ale my to děláme jakoby kvůli tobě. Ano, My si myslíme, že ti to fakt pomůže. Ty nástupy prostě vycházejí ze srdíčka, vychází to prostě z toho, co každý z nás zná, jsou to nějaké reference, jsou to prostě fórečky, nebere se to moc vážně. Jo, doufám, že to prostě ty diváci v tom poznají a oslovíme přesně ty, který máme s tím oslovit. Týmy Expla i Mikýře stojí před branami velkého finále, ale ještě předtím, než je do nich vypustíme, ověříme si, pánové, vaše týmy, jak jste připraveni společně zvládat práci pod tlakem. Je to pro vás opravdu důležitá výzva, pánové, neboť vítězný tým si vybírá na finálový večer roh, modrý či červený. A tato soutěž je abecední soutěž, proto jsme ji nazvali překvapivě abeceda. Dlouhá mezera bude jedna z vašich chyb. Chyba v abecedě, samozřejmě další. Nesmyslná věta. I to je počítáno za chybu. Každý tým musí zmínit typ sport minimálně jednou v celém příběhu. V případě chyby uslyšíte zvuk zvonku, chybující hráč se vrací na konec týmu a nahrazuje a přebírá jeho písmenko hráč následující. Vaše téma společné je, že jste na afterparty Oktagonu a snažíte se dostat dovnitř. Mikýř bude zastávat roli vyhazovače, tým Expla hraje roli člověka, který se snaží dostat dovnitř. Tak pánové, jsme ready? Ano. Pojďme do toho. Ahoj, prepáčte, nekoná sa tu niekde afterparty Oktagonu? Blbečku, vypadni. Cítim tu trochu nepokoj, hľadám len party Oktagonu. Dělám tohle. 2 věty. Dozadu. Celkom zima, pust ma dnu. Dělám tuhle práci 4 roky, nepustil jsem nikoho. 2 věty. Kámo. Fú. Andrej začal vypadat docela nervózně. Nakonec jsme zjistili, že Andrej vůbec neumí abecedu. Jdi domů, kámo. Jo. Co? A mně došlo, že já vlastně neumím abecedu, já umím všechny vlajky světa, ale neumím abecedu. Debilku, jdi domů. Ešte nejdem. A? Frč domů jsem říkal. Grcal si už z facky?
Hovno, vůbec jsem z toho negrcal. Isté, že ne, lebo ti ešte niekto... Chápem tvoju situáciu, ale nejdem domov. I kdyby jsi ji chápala, co? Kámo, prosím ťa, pustím jednu. Je. Tvoje veci tu si zopakujem a ak sa ešte raz dostanem do takejto abecednej súťaže, tak veľmi dúfam, že obídem lepšie. Ja idem dovnútra. Kámo, tak to se musíš vydat jiným vchodem. Lebo? Lebo čo? Moja mama tě zbije. Prosím, prestaň. Z našeho týmu to nejlíp asi šlo Dominikovi, bych řekla. To beru prostě takový jako osobní úspěch. No tak, veď ma puzdnú. Ale to se mám jako bát? Prosím, nebuď taký. Kvituju tohle tvoje tvrzení. Míško Maruškin od nás, že ten tam išiel veľké pecky, to je taký tichý chlapec a podľa mňa to je presne ten chalan, ktorý sa tak dobre učí, doškolil. Kvíz, pustím tě nebo ne? Rozumiem, ale neviem. Sračka. To bolo jedno slovo. Jednoslovné? S. To takto. Tak to teda nepůjde. Tady se něco peče. Vypadá to tak? Wendy, skoč pro posily. Seno, skoč pre posily. YouTube si pouštím rád. Ypsilanti je matematik, ale já jsem vyhazovač. Proč? Nedává smysl. Co daj? Nediskutuj, pokračuj. Nevím. YouTube tutoriál si radši pust. Zistil som, že sme zabudli spomenúť tip sport. Mikrofón! A opäť to zabil Expo na konci s tým tip sportom. My sme tam mali spomenúť ten tip sport a ja som na to úplne zabudol, že napríklad ja som na to nemyslel, že vôbec. Nakonec jsme tu výzvu prohráli a myslím si, že to bylo kvůli Kalešníkovi, protože prostě neumí abecedu. Hru so slovami, to som ja vždycky mal rád. A obzvlášť postaviť sa voči českému týmu a pingpongovať si větičky. A mohli sme oslovovať prvé velké víťazstvo. Evidentně teda budou nám házet prostě tyhle si klacky pod nohy. Jo, s tím se prostě vypořádáme, no. Čekali jsme to. Tým Česka si připsal 9 hříšných chyb v této abecední soutěži a proto se stává vítězem tým Explo. Gratuluju! Tým Exploited tak získává výhodu volby rohu. Modrý nebo červený, tak který to bude, Explo? Po dôkladnom zvážení sme sa rozhodli pre roh červený. Vidím, že se raduješ, Mikýři. Jak moc velká výhoda či nevýhoda to podle tebe je? Je to mnohem lepší, protože ten, kdo nastupuje první, tak zůstane v paměti a budou vždycky lidi už jenom jako srovnávat to, co přichází potom. Originál je vždycky nejlepší. Čiže to ako taká psychologická akože nevýhoda, že ty čakáš tej klietke a teraz musíš naživo tam absorbovať ten súperov nástup, jak on si tam užíva. Berme to tak teda, že s tým víťazstvom sme si zobrali aj tieto výhody so sebou, takže zase len dobre pre nás. Ono to všetko vyzerá jak sranda, ale na konci dňa je to stále o tom fajte. Teďka se vidíme prostě naposled před turnajem, jsem nabitej optimismem, myslím si, že je ze všech prostě členů našeho týmu vidět, jak strašně jsou hladoví, jak potom chtějí jít. Stejně jako zbytek mého týmu, tak si myslím, že jsme neměli žádný filtr, že jsme lidem ukázali takový, jaký jsme. Také, že trošku aj stres, niečo nové, ale absolútne skvelé. Vidím mladý lidi, kteří mají v hlavě určitě sen. Dovolím si říct, že vidím nadějný budoucí fightery. Keď sa nad tým tak zamyslím, tak to strašne rýchlo prebehlo. Nič nám neostáva, než len dokončiť prípravu a poraziť Čechov. Já myslím, že všichni ti kluci ve slovenském týmu byli zbytečně takový nervózní. Připadalo mi, že tam cítí tu prohru. Tam to bude skôr o tom, že kdo je lepší. Tam nebude, že čas na šťastie. Jenom se připravit na to, co chceme dělat a jet si to svoje a dát si pozor na to, co bude dělat soupeř. Berem nás ako veľmi dobrý tím a je to podľa mňa aj naša taká silná stránka, že sme dobre stmelení. Musím povedať, že tento kemp bol veľmi dobrý nápad, lebo vždy, keď stráviš človekom viacej času ako iba hodinku na tréningu, tak je to výborné. Si myslím, že majú akože skilly, na ktorých sa dá stávať a postavať ako celkové to víťazstvo nášho týmu.
Ten náš tým je už hotový produkt. To je fakt jako za mě Marvelovka. Tým je ready porazit všechny Slováky a jdeme si pro vítězství v tomhle turnaji Tip Sport Cage Game. Máme za sebou prvých 7 epizód prémiovej série Tip Sport Cage Game. Ako sa nakoniec skončí tento príbeh? Zvíťazí tým Explo alebo tým Mikíř? Zvíťazia Slováci alebo Česi? To sa dozvieme 24.6. v živom vysielaní na Octagon TV, YouTube, Kik a všade možne, kde to bude zadarmo, takže buď pri tom, prvýkrát zažijeme v histórii MMA show, v ktorej rozhoduješ ty. Tip Sport Cage Game ide do finále. Chceš někam hodit potom? Čuchy. To je dobrý. Granaty v rukách, gulomet v ústach, taký malý glok medzi no. Čuchy c***e teraz Čech, že on je majster môjho tu. Děcka, všichni se jeli brutálně na p***u. Je to sranda vidět čajočku, jak si to tam rozdával prostě s týpkami, to je hrozně. Nick Stamidis, syfilis řecky. My mu tak říkáme, ale to zase tam asi nedáte, že jo? No, Nick Stamidis. Kto bude nakoniec mať v pupku piercing Hello Kitty? Počkaj, do p***y som sa zamotal. Podľa mňa, že na Expo to aj nebude čudné, keď si to dá, ne? A všichni dobře víme, že v tomhle MMA Day, v tomhle, tak jsem nebyl, ještě jednou. Vy mě začnete celý tým nenávidět, ale vy mě do toho tlačíte, vy to víte moc dobře, vole.